GR 131. Konečně. Buď můžu spát dneska tady. Bude tam sprcha. Cítím se jak v největším luxusu. Můj batoh váží asi nějakých 11 kg. 85 kiláků. Tak čau, já tě zdravím z Vídně. Zrovna jsem dorazila. Mám celý odpoledne a je to docela hezký počasí, tak jsem si vzala jenom malý batůžek, něco na sebe a jdu se projít do mýho oblíbeného Schönbrunnu. Zítra ráno už odlítám v 6 ráno do Barcelony a z Barcelony potom na Tenerife. Já už jsem po kafičku, byla jsem v úplně skvělý kavárně, strašně milí baristi tam byli. Bylo tam moc dobrý kafe a dala jsem si limošku. Chvilku jsem pobyla na Wi-Fi, ozvala jsem se rodině a známým, že žiju. A teďka už to mám asi hodinku do bytu ke strejdovi, kde dneska budu spát. Bude jídeň. Ve 4 ráno mě bude vyzvedávat taxík a pojedu na letiště. Tak jsem na Tenerife. Konečně. Bylo to strašně dlouhý dneska. Celkově ta cesta. Teďka už jdu jenom nakoupit. A vyrazím autobusem na začátek treku a už dneska se vydám na cestu. Ale docela to fičí a ty mraky se honí, ale nemělo by pršet. Doufejme. Tak jdeme na to. Úspěšně jsem dorazila do města La Esperanza autobusem. Řidiči byli trošku nevraví, ale nakonec mi jeden pomohl a řekl mi, jakým autobusem se přesně mám sem dostat. A teďka už jdu na start trasy GR 131 a já se nemůžu dočkat. Jako sice je fakt hnusný počasí, prší, ale co jsem viděla ty mraky, tak to všechno jde pryč a já bych chtěla teďka ujít 10 kiláčků, protože za 10 kiláků je altánek, kde bych mohla teoreticky dneska spát, což by bylo úplně super. Tak krásné dobré ráno. Já jsem zhruba před 3/4 hodinkou vstala. Pobalila jsem všechny věci, hlavně spacák, karimatku, všechno jsem to naházela do batohu. Teďka na mě tady čeká snídaně. A mezi tím se to začalo protrhávat, což je skvělý, protože celou noc pršelo. Já mám některé věci mokrý. Kam mě čeká nějakých 14 kilometrů k dalšímu přístřežku. Nechci to riskovat spát v přírodě. Sice mám pláštěnku, kterou bych mohla využít jako takový přístřešek, ale nechci to riskovat, si spadly asi 2 stromy, že ten přístřešek se mi zdá jako nejlepší možná varianta. Dneska z toho konečně něco budu mít, jelikož včera jsem šla už za tmy a neviděla jsem vůbec nic. Dopádně můj batoh váží asi nějakých 11 kg, takže to bude ještě zajímavý. Tak
jaký bych chtěla říct. Ale teďka začalo prosvítat sluníčko a někde je vidět i trošku modro, takže to mi dělá velkou radost a já doufám, že se udělá dneska ještě hezky. Leží na tom, jaký bude počasí, takže za Orotava, až se připojím na signál, tak zkouknu radar a musím se rozhodnout, jestli půjdu dál. Respektive pokud bude takhle mlha a pršet, tak za mě nemá cenu v trechu pokračovat jenom kvůli tomu, abych ho zvládla. Já jsem se ho šla hlavně užít. Chtěla jsem hlavně vidět tady tu přírodu. Neříkám, že to tu je hnusný, je to tu krásný, ale chtěla bych mít krásný výhledy. Takže se rozhodnu dole a pokud bude hezky, tak jsem koukala, že tam jezdí i kousek autobus a asi bych si tu cestu trošku zkrátila, jelikož zítra by mě mělo čekat 25 kiláků, což s tímhle báglem na zádech není úplně prdel. V mých sandálech je zrovna teď úplný oceán, ale konečně vidím modro. Podívejte na to. Jenom blázna jako jsem já může napadnout skočit od tamtať sem dolů. No jo, jdeme dál. Jelikož trasa GRK vedla fakt jakoby houštinama a vůbec se to nedalo, tak jsem si našla, že hned pod ní je trasa pro kolaře, takže mi bylo jasný, že to bude víc udržovaná. No a napadlo mě slést ten sráz, že jo, a pak skočit. Ale všechno mám v pořádku, věci mám v pořádku, já jsem v pořádku, jenom jsem strašně zaprasená. Jinak podívejte, jak je to všechno spálený. A to jsou všechny stromy, jsou takhle spálený. Mazec. Jinak takový poznatek, ještě jsem nikoho nepotkala. Fakt jako včera, těsně před koncem, finišovali 3 kluci a pak už jsem nepotkala vůbec nikoho, takže jsem vlastně skoro celý den bez kontaktu, ale mě to vůbec nevadí. Každopádně na jednu stranu je to trošku strašidelný, na druhou mám prostě celý les pro sebe. Tak já jsem si konečně dala přestávku, je 1 odpoledne, já mám za sebou nějakých 14 kilometrů a před sebou ještě nějakých 6 kilometrů. Takže teďka si tady dávám svůj proteiník a chvilku počiluju. Teďka zrovna se to tu zahalilo mrakama, ale vypadá to, že pršet nebude, spíš to je jenom taková těžká mlha a zase se to vyjasní, jelikož tady se to fakt střídá každou sekundu. Tak já jsem se napopila jak u babičky, bylo to fakt takový to jídlo, který vám dělala babi, když jsme byli malí. Bylo to boží, měla jsem salát, měla jsem ještě nějaký maso s bramborama a ještě jsem dostala banán a Coca-Colu. Všechno asi za 15 eček, úplně krása. Teďka jsem dojela autobusem před obchůdek, měl by otvírat už teď, ale furt je zavřený. Plněle mají prostě na všechno dost času. Každopádně nakoupím si vodu a nějaký zásoby. Možná chvilku posedím, pokud tu bude zásuvka. Potom budu pokračovat k přístřešku, kde dneska budu spát. A to je jenom pár set metrů odsud. Krásné dobré ránko. Já jsem před chvílí stala, spalila jsem zase spacák a karimatku a teďka už se jenom nasnídám a vyrazím dolů. Rozhodla jsem se nakonec dneska využít autobus a popojet trošku vejš, protože by mě jinak čekalo nějakých 25 kiláků a stoupání přes 1000 výškových metrů. A to s tím báglem a s mýma bolavýma zádama a nohama vážně nedám.
Nejde mi o to zvládnout celou trasu a jde mi o to si to užít. A jelikož dneska vypadá to, že bude hezky, tak si to chci užít co nejvíc a vím, že budu fotit, točit a všechno. A to zabere taky nějaký čas. A přece jenom celá ta trasa přes ten národní park mě bude stát nějakých 20 kilometrů určitě. Což po včerejšku bude extrém, ale já si myslím, že to zvládnu. A pak musím najít nějaký vhodný místo zase na spaní a bude to vlastně moje poslední noc takhle venku. A pak už zítra mě čeká vlastně poslední den, kdy bych měla dorazit do Arony. Tam už si zaplatím ubytku a dám si konečně sprchu. Snídaně krávu normálně. Mám tady goudu, kuřecí maso a tortilu. Tak já už čekám na autobus. Byla jsem tady před hodinkou a zastavila jsem autobus, který nebyl správný. Paní byla tak hodná, že mi napsala na papírek, který autobus jede na tu moji zastávku. Takže jsem si hodinku ještě poseděla tady v té kavárnici, kde jsem byla i včera. Nabila jsem si aspoň elektroniku a dala jsem si kafe. A teďka už počkám jenom na autobus, vyrazím nahoru a vyrazím na svůj trek. Vyrazím teda docela poměrně pozdě, jelikož už je 9:45 a myslím si, že na té zastávce budu až tak za půl hoďky. Ale to nevadí, času mám dost, mám celý den a to převýšení tam není takový tím, že se dostanu vlastně dost vysoko tím autobusem, takže si myslím, že snad to bude v pořádku a když tak si ustelu někde na Skále. Jinak jsem si zvládla zabukovat zítřejší hotel, nebo spíš penzion. A nemůžu se dočkat, bude tam sprcha, pane bože. Tak já jsem právě dorazila autobusem na začátek parku. A tam už se rozprostírá krásná sopka. Ježiš, je to boží. Je to teploučko. Jinak, kdybyste se ptali, proč mám vodu v tady těch sáčcích, tak je to z důvodu toho, že je to lehčí než PET lahev a zároveň si to můžu takhle připnout na batůžek a nemusím ho furt sundávat, když mám žízeň. Jedu už tady nahoru. Kopeček další. Tak, vyšlapla jsem si to nahoru. Pěkně jsem se u toho spotila a hned jsem se musela přioblíknout, jelikož tady nahoře tak trošku poprchává. Je tu vlastně takový ten velikánský mrak, co jsem natáčela. A z toho kapou jenom takový malinký kapičky, takže si myslím, že žádná hrozná prška to nebude. Teďka už vlastně půjdu buď po rovince, anebo z kopce dolů. Takže 6 kilásků to zvládnu za nějakou hodinku a půl a jsou 3 odpoledne, takže pohodinda. No, teď vám asi nic moc nenatočím, protože sama nic nevidím, ale ozvu se zase později. Tak, buď můžu spát dneska tady, anebo tady. Takže já už jsem vykoupaná. Zjistila jsem, že jsem totálně spálená po dnešku. Super, ale to je to nejmenší. Já jsem nejšťastnější, protože jsem v teple, jsem po sprše a teďka si ohřívám jídlo. Prostě spokoj, jak málo stačí ke štěstí. Nakonec jsem se rozhodla sejít až do města Villa Flor a zabukovala jsem si tady jedno ubytko. Musím říct, že jsem mega happy, že jsem tohle udělala, protože jsem potřebovala dneska už pořádnou sprchu a rest. Dneska už plánuji jenom odpočívat, nasdílím něco na Instagram, kde mě nezapomeň sledovat. Hlavně si koupím letenku. Zítra už mám ubytko zařízený, kde si dopřeju ještě luxus ze zítřejšího večera. V pátek bych chtěla odlítat z Tenerife. Těstoviny z Decathlonu, zalitý horkou vodou, kuřecí maso a sýr.
Dobrou chuť. Tak krásné, dobré ránko. Já se musím namazat, protože po včerejšku jsem se totálně spálila. Jdu trochu specifikovat tenhle bordel. Mně přijde, že reálně na tomhle tracku jediný, co dělám, tak je, že vybaluju a zase balím ten batoh dohromady. Tady jsem dneska spinkala. A já už si to stráduju dál s bonbonkama. Tamhle jsem včera byla a je tam krásně vidět ten spálený kopec, po kterém jsem šla. Dneska je fakt nádherně. Jsem chtěla říct, že jak jsem byla teď 2 noci zvyklá spát pod čirákem a slyšet okolní les a zároveň na tvrdý zemi, na karimatce, tak jsem nemohla dneska vůbec usnout. Ale jakože vůbec. Zabrala jsem až kolem 1 ráno s tím, že jsem vstávala v 7:30 a začala se balit. No ale extrém. Myslím si, že dnešní noc bude docela podobná. Budu teda zase na obědku, ale nevím, jak tohle vyřeším. Asi v Česku budu spát potom pod čirákem, i když tam je trošku větší zima než tady. A tím, že jsem byla včera na Wi-Fině, tak jsem si koupila i letenku a zítra mi to v 5 večer odlítá. Zítra, až se vyhrabu z postele, tak jenom taxíkem dojedu na letiště, jelikož se mi nechce vůbec nikde tahat tenhle batoh. Původně tenhle výlet byl myšlený, že se tu naučím surfovat. Asi měsíc dozadu mě tenhle nápad přešel, že ani nemám tu potřebu se to teď učit, třeba někdy později. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. Mám za sebou nějakých 9 kiláků, dávám tady pauzu, dávám si kinder vajíčko, dám si ještě asi banán a pak budu pokračovat. Teďka jsem šla docela do kopce, tak mě to úplně vyčerpalo, ale posledních pár kilometrů už mám z kopce, jakože hodně z kopce, takže teďka už to bude na pohodu. Chvíle pravdy, 7 kilometrů do konce, pane bože, let's go. Musím říct, že se to počasí honí víc než ve Švýcarsku a to jsem myslela, že ve Švýcarsku je fakt během sekundy vždycky jiný počasí, ale tady je to jiný extrém. Nahoře někdo je. Ahoj. Já tomu prostě nevěřím, ale já jsem v cíli. 85 kiláků. Zvládla jsem to. Najezená, dala jsem si hranolky a úplně odporný nějaký krokety. A pivko. Jsem trošku přehopila a mám jeden problém. Absolutně nejezdí žádný autobusy. Takže jsem se na všechno vyprdla a jdu pěšky do mýho ubytka. Mám to 6 kiláků a je to jenom z kopečka, takže si přidám ještě teď 6 kiláků, ale potom bude zasloužená sprcha. A je teprve 3:30, takže se z toho nehroutím, ale upřímně radši bych seděla v tom autobuse. Pane bože. Jsem tu. Tak já už jsem po sprše, cítím se jak v největším luxusu, i když tady to zase takový luxus není, je to normální penzion, ale jsem ráda za teplou sprchu, za postel. Krásné dobré ránko. Vypadám čím dál hůř. Mám za sebou noc. Byla mi celkem zima, proto mám na sobě tuhle mikču, jelikož Španělé spí jenom pod tady tou tenkou dečkou. A na to já nejsem úplně zvyklá. Byla jsem teď zvyklá prostě na spacáček nebo na peřinu. Dala jsem si horkou sprchu ještě teď ráno. Totální luxus. Tak já mám dneska úplný hody. Mám tady tu kaši malinovou s jogurtem, s banánem, s kokosem a ještě tady s tím máslíčkem.
No, jdu se do toho pustit, mňam. Takže já už jsem po snídani, pro vás pár věcí, co bych vám chtěla říct. A to se jedná celkovýho treku. Jelikož spoustu lidí mi i říkalo, jestli se nebojím sama, proč jedu sama, jestli je to bezpečný jet sama. Nikdy to není bezpečný, si myslím, cestovat sám. Vždycky je tam nějaký riziko, ale nesmíte se těch rizik bát. Musím říct, že jediný, kdy jsem se bála, tak bylo v noci, kdy jsem spala pod tím širákem. Bála jsem se lidí, ne zvířat, že mě někdo přepadne a že mi sebere věci. Určitě je fajn se vyvarovat nějakým nebezpečným situacím, ale myslím si, že kdo cestuje, tak už ví, co dělat a co nedělat. Já jsem tenhle trek plánovala někdy v červenci, myslím nějak tak mě napadlo, že půjdu tady to GR 131 na Tenerife. A neměla jsem nic. Neměla jsem žádnou výbavu, neměla jsem hlavně peníze, žádné zkušenosti s dálkovýma trekama, ale rozhodla jsem se, že to zvládnu a postupně jsem každý měsíc dokupovala výbavu. Chcem říct, že si myslím, že jsem si výbavu poskládala natolik, že jsem využila úplně všechny věci, kromě teda jedný, a to je foťák, který jsem nevytáhla za celou dobu, takže ten bych příště nechala doma. Co jsem si zapomněla, tak byl šátek, protože mi byla docela zima na krk. Tak co je důležitý, do čeho je dobrý investovat a co naopak můžete koupit levně. Za mě nejdůležitější věci je dobrý spacák, kvalitní boty. Já jsem měla sandály od Hoky a musím říct, že skvělý, se namočili a během hodinky jsem je měla suchý. Taková třetí věc, tak je batoh. Já teda batoh mám úplně za pár kaček z Lidlu, ale určitě budu pořizovat nějaký kvalitnější, protože jenom po tomhletom jednom treku už je celý roztrhaný a nevydrží tolik. A karimatku. Karimatku jsem si brala samonafukovací, kterou mi dali rodiče, takže upřímně ani nevím, kolik stojí, ale byla úplně super. Vlastně jenom roztáhnete, ona se sama nafoukne, pak už to jenom trošku dofouknete. Samozřejmě oblečení. Měla jsem vlastně 2 oblečení, vždycky jedno, co jsem měla na sobě, plus druhý sportovní navíc. Plus samozřejmě nějakou teplou mikču, mám tady tu z Decathlonu za pár korun. Nějaký kalhoty, taky z Decathlonu. Košily. Jsem měla i péřovou bundu, taky z Decathlonu. A to jsem využila jenom párkrát, když mi fakt byla jako obrovská zima. Nebyla úplně potřebná, ale určitě bych si ji nezapomněla. Pak takové drobnosti. Jsem s sebou třeba nějaký talismany, diář, hygienu, nakonec elektroniku. Co se týče poplatku, tak já jsem kupovala letenku někdy v létě a kupovala jsem letenku jenom sem, ne zpáteční. S tím, že batoh jsem neodbavovala, měla jsem jenom příruční do letadla a měla jsem to s přestupem vlastně přes Barcelonu a z Barcelony na Tenerife. Vyšlo mě to asi na nějakých 50 a 50 euro. Si nekupovala letenku zpátky a letenku zpátky jsem kupovala předevčírem a samozřejmě už mě to vyšlo trošku navíc, ale mám let bez přestupu přímo do Prahy, což je úplně skvělý a doufám, že dneska půjde všechno bez problému. Vyšlo mě to teda trošku dráž, takže pokud byste tohle plánovali, tak doporučuji určitě kupovat letenku i zpáteční. Určitě super dopředu klidně si zabukovat nějaký ubytko, když budete vidět, kam kdy přijdete. A potom doprava. Jakože doprava tady jezdí tady autobusy, ale strašně nepříjemný řidiči, strašně chaotický to je. To je další věc, vezměte si sebou hotovost. Určitě je hotovost strašně super. Sice dneska se dá platit všude už kartou, i v těch nejzapadlejších obchůdcích měli terminál, což je jako super a celkově i třeba v autobuse chtěli hodně hotovost. Všechno vám sepíšu do popisku videa. Budete tam mít jak celkovou trasu dopodrobna, tak i moji výbavu. Ať se máte čím inspirovat a třeba jít tenhle trek taky. Já už vyrážím na letiště, přijde mi ten batoh o dost lehčí. Jdu dolů, čeká tam na mě taxík a letím, nebo jedu na letiště a v 5 večer mi to letí. Právě jsem dorazila na letiště a taxík stál tam, kde měl, takže mě dovez, všechno je v pořádku. Jestli jdu tady dát jídlo, musím počkat nějakých skoro 6 hodin na letadlo. Že se někam zašiju, budu asi upravovat videjka a fotky a pak už jenom projdu check-inem a